za jak dlouho si myslíte, že ten okruh, který má 264 metrů, tak za jak dlouho si myslíte, že ho dáte? Minuta? Tak tedy pojďme! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1! Otvírám lásku, rastrám se rád. Přišel jsem, milá má, něco ti dát. A zeptat se, co děláš a jaký byl den. Pohladit vás, tu kytku si vem. A ty jsi tak jiná, tak jiná, kdo ví, jestli má tu hledě nebo raní. A ty jsi tak jiná, buď ruku mi dej. S tebou je celý svět tak vyměněnej. Sedíme tu spolu, slova sejdou, propletený prsty ležej na kolenou. Oči jako čert a malinký nos, ze všech je nejhezčí, když je už dost. A ty jsi tak jiná, kdo ví, jestli má tu hodně nebo raný. A ty jsi tak jiná, pojď ruku mi dej, s tebou je celý svět, jak by mě měnej. Jsem ti kytku, no co koukáš, to se má, tak jsem asi nej, teď to víš. Možná trochu zvláštní v dnešní době, no tak ať, třeba z ní mou lásku vytušíš. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru, dala si svý do vlasů, kde hladí vám tě já. V tomhle smutném světě si má naději na víru, že nebe modrý ještě smysl má. La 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 la
zkušenej koní, už zase lovci střílí, ulicí je žena, dolů povrada, zítra jako vlá, hraje pro ně dohraná, bujný hlavy skoní, někam do trávy. Chodívá láska k lidem přichází. Přijde, jen se rozhlédne a zase odchází. Mě potkala ve skalách, šel bosej jenom tak. Měl svý džíny vybledlý na zádech starej vlak. Vítej lásku stálo má, než se z rána vytratí. Čeká na nás těžká pout, až se z rána vytratí. Mezi lidma je těžké plout, až se z rána vytratí. Když umí člověk pojít, než se z rána vytratí. Příjemné odpoledne, vážení spoluobčané, vážení hosté, dámy, pánové, je mi ctí přivítat vás oficiálně na dvoudenní akci Stonařov Inline u příležitosti otevření inlineové dráhy zde na Gregoráku. Jedním z těch hlavních bodů je křest knihy. Čili já už vidím, že už máme téměř všechny tady s námi. Tak já bych tedy poprosil o to slavnostní odšpuntování. Ať nám kniha slouží, ať nám zraje,
a ať je jednou z mnoha, na které se budou spolky, anebo minimálně ti, které tady máme, dále podílet. Ať žije! Tak ještě jednou na zdraví, ať se vám všem vede. Pokračujeme dál. Pohled na hodinky, 10 minut zbývá do ukončení 24. Komisaři, dobrý den, vítejte ve Stonařově. Dobrý den z agentury, dobrý den. Ještě nevíme, ale doufáme a pevně věříme, vznikl nový český rekord, který doufáme bude zapsán do České knihy rekordů. Prozraďte, kolik se toho ujelo. Takže 143 účastníků ve 48 družstvech, 393,4 kilometrů. Ujeli jste 1499 okruhů a to vše za 24 hodin. Velký potlesk, dá se říct, že nový český rekord byl ustanoven. Jo. Je to tak? Ano, je to tak, jste rekordmani. 3, 2, 1, stříháme! Čas nám letí jako vítr a nám už odbyla 16. hodina a to byl čas, kdy jsme slibovali, že budeme se setkávat ještě s nejlepšími z vás. Nejoriginálnější název, nejoriginálnější kostým, největší počet okruhů, nejmladší účastník, nejstarší účastník, nejvyšší tým, nejvíce zmoklý tým, nejoriginálnější styl jízdy na koloběžce a největší bojovníci právě teď stojí před vámi. Tak. Obrovský bordel pro ně! Zdravíme všechny do jídelního vozu, přijeme dobrou chuť, pokud si na něčem dobrém pochutáváte, ale druhý tunel hlavu dolů zahoukat. My jsme dneska děkovali a myslím si, že ještě jedno speciální poděkování si zaslouží dobrovolníci z řad spolku a také učitelé. Tak mi dovolte, abych jmenovitě pozval a doufám, že tady budou. A pokud tady budou, tak poprosím, aby přišli sem za námi.
přidáváme šampaňské a další dárky, které jsme pro vás nachystali, co by poděkování, protože díky těmto lidem, dobrovolníkům z řad spolku, učitelům a dalším lidem se tahleta akce mohla uskutečnit, mohla proběhnout tak, jak proběhla. Krásný večer, bylo to s váma skvělý a zase někdy na viděnou a naslyšenou. Ahoj! Sladkosti jsou vaše. Můžeme to zesílit, tu muziku. Jako koule v kulečníku, tak se často kutálím. Nevím, kdo mě kdo vraží, kdo koho napálím. Vždycky mě ta srážka prdí, když si sotva počítám. Je to prostě prázdnej pohyb, odkud a to říkám. Černý můry s sebou vláčím, černýkem se dobíkám. Najprní a podláčím, polesí se potýkám. Zasadím si černý brýle, ať mě nikdo nevidí. Zároma si odpočinu od světa a od lidí. Moje máma, kráva růže a zahor. Ahoj táta, od nebožkej rock and roll. Moje máma, kráva růže a zahor. Ahoj táta, od nebožkej rock and roll. Dneska nad ránem v moci sluneční závoji, jak tam místí, jako tehdá někdo píseň hrál a to zase stál. Jenže byl jsem sám všechny den, byl bych státečí, tvojí jediný stvírá samotné, proudu smuteční. Roky jdou dál, čas na mě stát, vím se rozpívá, jak se svým trhá. Vzpomínka vzít, nedávám spát, že čas nesmá. Děkuji moc.